Dobrý, horký, letní podvečer, vážení přátelé. Já nevím, jak u vás, ale předpokládám, že všude po České republice byla dneska pěkná výheň. My tady na Kladensku jsme měli 33 stupňů ve stínu, takže bylo pěkné vedro a doufám, že to nebude vadit v tomu, abyste nás poslouchali. Dnešním hostem totiž je jeden z našich nejlepších analytiků o bezpečnosti, skvělý pan Jan Skalický. Pane Skalický, já vás tady pěkně vítám, přeji vám dobrý večer a věřím, že si zase budeme zajímavě povídat. Tak já děkuji za uvítání a přeju dobrý večer vám i posluchačům. Tak první témat, které jsme se dohodli, protože si děláme scénáře, to je celkem logické, tak je v podstatě ukrajinizace České republiky. Co si pod tím všechno můžeme představit? Já osobně mám obavy, a to je moje v podstatě otázka na pana Skalického, že se budeme blížit k maximální korupci, jako je na Ukrajině, k maximální oligarchizaci a navíc obávám se na podzim a na začátku zimy, že se zvedne mohutně ta vlna migrační z Ukrajiny, protože už teď mám informace z ukrajinské strany, že v loni od podzimu a v zimě před útokem 24. února už na Ukrajině lidé v činžácích mrzli. No a teďka se lze očekávat, že jim Rusko přestane dodávat plyn a pane Skalický, nemáte obavy, že se budou ti Ukrajinci ve velkém hrnout k nám, nejenom do České republiky, ale vůbec do té na západ od jejich hranic, do té Evropy, aby se ohřáli vůbec? No tak ta ukrajinizace, to můžeme se na to dívat z několika pohledů. Jeden pohled, takový ten, který třeba známe z toho pojmu islamizace, tak z toho strach nemám, protože samozřejmě, co se týče, že by ta ukrajinská menšina, která tady je, tady zaváděla nějaká pravidla, jako třeba zákony šaria nebo něco podobného, to nehrozí. My jsme s Ukrajinci velice civilizačně a hodnotově blízcí, když samozřejmě jsou určité odlišnosti, ale nemyslím si, že by tady hrozil problém z toho, že by tady někdo zaváděl nějaký ukrajinský způsob života. Navíc ty způsoby života naše a ukrajinské jsou natolik blízké, že se to stírá. Samozřejmě hrozí tady určité riziko, zejména u té ekonomické migrace, u těch ekonomických migrantů z té západní Ukrajiny, že sem přinesou jakési fašistické, banderovské prvky, že tady vzniknou nějaké jaksi tlupy, které samozřejmě budou adorovat ten ukrajinský fašismus, který zejména na té západní Ukrajině má poměrně silné slovo. A to je samozřejmě věc orgánů činných v trestním řízení. My víceméně fašismus máme postavený, nebo propagaci fašismu máme postavenou mimo zákon. Teď asi nebude příliš ochota ze strany orgánů činných v trestním řízení ukrajinský fašismus řešit, ale ve chvíli, kdyby to nějakým způsobem tady mohlo narušovat ten chod té společnosti, tak by zajisté stálo se tomu, za to se tomu věnovat a nějakým způsobem, kdyby tento jev se objevil v té ukrajinské minoritě tady, tak to samozřejmě řešit. Ta druhá věc, kterou jste už nakousl, to je ta ukrajinizace ve smyslu toho, že sem na nás dolehne ty negativní vlastnosti nebo ty negativní jevy, které v té ukrajinské společnosti nyní jsou, což je zejména korupce, obrovská chudoba, násilí, kriminalita. Tak ta oligarchická společnost, která samozřejmě tam víceméně v některých částech Ukrajiny prostě přichází pomalu do nevolnictví, je ten oligarcha víceméně může prakticky všecko a je nedotknutelný, tak to samozřejmě hrozí. Ale samozřejmě hrozí to víceméně zase v pojetí podmínek České republiky a našich zvyklostí. To znamená, třeba tolik se tady nebudeme bát nějaké oligarchizace společnosti, když měli jsme premiéra nebo oligarchu premiéra, ale rozhodně tady nebylo jaksi to, že by oligarcha premiér prostě třeba nařizoval vraždy nebo něco podobného, což na té Ukrajině samozřejmě tam ty křiklavé případy třeba v podobě gubernátora Saakašviliho a podobné věci, tak ta tam byly.
Ale samozřejmě ta chudoba, pakliže jak si nás postihne a vláda České republiky dělá všechno pro to, aby ta chudoba byla tady co nejšílenější, tak přinese ty negativní jevy, které známe z té Ukrajiny, což bude zejména samozřejmě korupce, bude to nárůst kriminality, bude to nárůst násilí ve společnosti. Takže z tohoto pohledu již ta ukrajinizace klepe na dveře a ohrozí nás. Co se týče další migrační vlny z Ukrajiny, zejména kvůli nedostatku energií, upřímně řečeno, to závisí na jednání mezi Německem a Ruskou federací, protože Ukrajina samozřejmě se pyšní tím, že nepřijímá plyn z Ruské federace, ale samozřejmě přijímá ruský plyn přes Německo. To znamená, že Německo je ten subjekt, který víceméně jakoby vystupuje v těch dodávkách pro Ukrajinu jako jakýsi prostředník. Ve chvíli, kdy by došlo jaksi k přerušení dodávek zemního plynu do Německa, no tak samozřejmě by zákonitě bez plynu bylo i Polsko a Ukrajina. A my. No samozřejmě my také, ovšem vzhledem k víceméně k maximálně stupidnímu nastavení našeho obchodování s plynem. Já vlastně měl Tlustý víceméně nedávno zhodnotil činnost naší vlády slovem vlastizrada, já bych si nedovolil mu nějak oponovat s tímto, tak tam asi budeme jako poslední z toho důvodu, že Německo kupuje ten plyn právě za těch 6-7 korun na základě dlouhodobých kontraktů a nám ho prodává za tu burzovní cenu pražské burzy PXE, což je těch 27 až 35 korun. To znamená, upřímně řečeno, já si nedokážu představit, že by našlo Německo ještě jiné debily, kteří by takto předražený plyn od nich byli schopni nakupovat a koho by mohli takhle nějakým způsobem ždímat a dojít. Takže Německo, věřím, že nás odpojí úplně poslední, samozřejmě předtím, než odpojí samo sebe. Jo? Takže tam je to daný tou šíleností, která začala v roce 2001, kdy bohužel vláda Miloše Zemana takzvaně privatizovala prodejem RWE jak plynárenskou soustavu, tak zásobníky plynu, co znamená, od té doby nemáme zásobníky, nemáme plynárenskou soustavu a jsme víceméně vazalové v oblasti plynu, který tvoří zhruba třetinu našich energetických potřeb, což je něco naprosto šíleného, co se stalo. A žádná další vláda nenašla tolik soudnosti a odvahy, aby nějakým způsobem tento krok napravila a tu soustavu trubek plus ty zásobníky vykoupila zpět a notabene ucházela se o nějaký rozumný kontrakt s dodavatelem plynu, což v našich podmínkách je teda Ruská federace, abychom ten plyn měli za nějaké rozumné dlouhodobé peníze, což Rusové momentálně si z nás dělají kvůli tomu legraci a naše ekonomika víceméně to velmi těžce odnese. V podstatě jsme plynule došli na další nebezpečí, kde nám hrozí, to je ten energetický kolaps. Já jenom se zmíním, vy jste správně řekl, že nám nepatří ani ty zásobníky a největší paradox je, že naše vláda, Fialova vláda, nakupovala za 35 korun drahý plyn od Němců, který ho mají za 5,70 a naplnila s ním ty zásobníky na zimu, které nám nepatří. To znamená, že se může opakovat, to je moje otázka k vám, pane Skalický, nemůže se opakovat něco podobného jako se strategickými zásobami nafty, které byly také v německých nádržích a nakonec ta firma jakoby zkrachovala a Německo nám odmítlo ty 100 000 litrů nafty, kterou jsme tam měli jako rezervu státní, vrátit. Nehrozí tohleto i s tím českým plynem, který jsme nakupovali za tyhle šílené peníze právě od Němců do jejich zásobníků? No, tam bude jiný problém, samozřejmě, že Němci si použití těch zásobníků řádně vyfakturují. Ty máme na rozdíl od toho nešťastného skladování zásob nafty, máme jednu výhodu, že ty zásobníky jsou na území České republiky, to znamená tam jako majetkový spor ohledně vlastnictví těch pozemků nebo přístupových cest a podobných věcí těm zásobníkům by vzniknout neměl, takže tam já bych se nebál toho, že
třeba ta firma RWE nebo ten, kdo nakládá s těmi zásobníky, by třeba zkrachoval nebo něco podobného, protože ten asi nespochybnitelně smluvně ten plyn bude naším majetkem. A říkám, hlavně ten plyn je na území České republiky. Ale tam skutečně jako je dosti na tom, že ten plyn prostě nakoupili Němci za ty dlouhodobé, za tu cenu dlouhodobých kontraktů a nám ho prodali za těch, tuším, že 6 korun panu Síkelovi. Když to zprůměrujeme tím rozdílem cenovým, který tam nyní je, tak zjistíme, že Česká republika takhle vykrvácí nějakých 200-220 miliard korun za rok Němcům odevzdá jenom za to překupnictví, které tam je, to znamená jenom za to, že nemáme ten přímý kontrakt s Ruskou federací s Gazpromem my, ale má ho teda německá firma, tak je to kasacink pro Němce 200 miliard, takže naprosto vyhozených, naprosto zbytečných, je to poměrně vysoké procento schodku letošního rozpočtu, ale je vidět, že naši vládu samozřejmě tyhle věci nepálí, tam má jiné starosti. Já k tomu, co jste teďka řekl, tak jsem četl krásný vtip. Český Pepa vyrobí výrobek, prodá to českému spotřebiteli Honzikovi a nejvíc na tom vydělá Helmut. Ano, vy jste narazil přímě na elektřinu. Ano, na elektřinu. Tak cena elektřiny, jako můžeme říct, že pozitivně klesla z 9 asi koruna 8,26 včera, to jsem se díval, za kilowatt hodinu, což je, když si to promítneme do faktury pro spotřebitele, tak jestliže tato cena se udrží, a nebo jestliže stát připustí, aby tato cena se dále udržela, tak to bude na faktuře nějakých 12, 13, 14 korun za kilowatt hodinu v příštím roce pro spotřebitele, takže naprostá katastrofa. A ta elektřina by byla u nás víceméně dostupná, když vezmeme výrobní ceny elektřiny, když vezmeme přiměřenou marži, když vezmeme ty rizika třeba za odchylku od těch obnovitelných zdrojů, který nesou obchodník, tak by to bylo asi zhruba něco pod 2 koruny za kilowatt hodinu té silové elektřiny. To znamená, je to více jak 4x více, než je, jak si řekl bych, cena, která by byla akceptovatelná i za použití běžných tržních principů. Problém je v tom, že ta elektřina ani na tu burzu do Německa nedojde, nebo je to odvozené od lipské burzy, ale je to cena pražské burzy. Ten obchod se ani na té burze neudělá. Tam jde o to, že víceméně ty nesmyslná čísla, která samozřejmě generuje ta burza, tak ty fungují jakési vodítko při sjednávání cen mezi odběratelem a dodavatelem v České republice. To znamená, právě ten Honzík vyrábí pro Pepíka a aby věděl, kolik to má dát, tak místo toho, aby energetický regulační úřad řekl, cena je taková pro tuto elektřinu, tak se podívají na tu burzu a vymastějí to tímhle způsobem podle té burzy, která se odvozuje od té ceny v Lipsku. To znamená, je to náš vnitrostátní biznis, který jsme opřeli o de facto o lipskou burzu a ten vývoz té elektřiny samozřejmě není zas tak veliký, takže ten problém si víceméně děláme my díky naší vládě a díky prostě nečinnosti. Samozřejmě bylo by špatné kritizovat pouze Fialovu vládu, ta tragédie začala už za Babiše, kdy byl ten první pík v tom druhém pololetí roku 2021, kdy bylo potřeba konat a Babiš nekonal, nebo respektive Babišova vláda konala naprosto nesmyslně, že odpustila, jak se později zjistilo, i nezákonně DPH na elektřině místo toho, aby přijala nějaká regulační opatření, co se týče té cenotvorby, protože pochopitelně nesmysly z lipské burzy, která je ovlivněna tou probíhající zelenou sebevraždou v Německu, tak jako to asi nelze brát jako bernou minci, aniž by Česká republika utrpěla obrovské ekonomické škody. Vy jste teďka mi navodil otázku. Já jsem si, pane Skalický, vždycky domníval, že energetický regulační úřad ERÚ tady je právě od toho, aby reguloval ceny tak, aby konečný spotřebitel nebyl
bohapustě odírán naprosto zbytečně. Takže je to nečinnost RU nebo RU, je to nečinnost vlády, že s tím nic nedělala, ale v první řadě ta otázka. Měl energetický regulační úřad, když ho vedla paní Vitásková, zákonnou možnost opravdu regulovat ceny elektrické energie s dopadem na konečného odběratele, to znamená na občanstvo České republiky? No, on reguluje, ale samozřejmě musí regulovat v rámci limitů, které dává zákon. To znamená, třeba problémem za doby vládnutí paní Vitáskové byla zákonem stanovená podpora formou takzvaného zeleného bonusu pro fotovoltaiku. To je ten náš český známý fotovoltaický podvod ze škodu asi 1 bilion korun. To znamená, že paní Vitásková samozřejmě mohla regulovat pouze v limitu toho zákonného zmocnění, které zákon dával. To znamená, že musela nechat běžet velkou část právě těch nesmyslných zelených bonusů pro ty fotovoltaické elektrárny. A proto vznikly všechny ty tahnice, které vznikly potom, to znamená pokusy odebrat licenci těm elektrárnám, které byly uvedeny do provozu v rozporu se zákonem, to znamená po termínu a tak dále, ty soudní spory. A z toho potom i vrchol i ten spor, ten soudní spor, který byl veden proti paní Vitáskové, kdy si ji chtěli pomstit nějakým způsobem za tu její snahu a snažili se ji kriminalizovat. Takže samozřejmě energetický regulační úřad může stanovat limity, ale nesmí přitom překročit zákon a k tomu má vládu a poslaneckou sněmovnu, aby ve chvíli, kdy ten zákon z nějakého důvodu nevyhovuje nebo je potřeba přijmout rychlý zákon, tak aby to zákonné zmocnění příslušné dostal, nebo aby se mu rozšířilo. Zažili jsme tady pandemii koronaviru. V rámci pandemie koronaviru prostě se přijímaly balíky zákonů takzvaně na 90, to znamená, byl s nimi vyjadřován souhlas již v prvním čtení a přijetí zákona trvalo řádu dnů. To znamená, ve chvíli, kdy se tady ukázal ten problém s elektřinou, z toho, že prostě skutečně nemůžeme se opírat o tu lipskou burzu, která je stížená tím zeleným morem a je potřeba si tady nějakým způsobem ten energetický trh trošičku uzavřít a zvýhodnit ty tržní vztahy nebo ty jaksi zvýhodnit ty spotřebitele na území České republiky, tak pochopitelně žádný zákon v této věci nebyl ani navržen. A to odůvodnění samozřejmě je velmi prosté, částečně bohužel pravdivé, a to je to, že největším výrobcem na území České republiky je akciová společnost ČES. Akciová společnost ČES je vlastně na státem pouze z 75% a v případě, že by došlo k zásahu státu, který by jaksi limitoval nebo omezoval ty výdělky ČESu, to znamená, že by nějakým způsobem je, jak si stanovil tu cenu nižší, než je ta dosažitelná na té otevřené burze, tak, že by byl ČES tím poškozen a tím by byly poškozeni ti akcionáři. To je samozřejmě částečně pravda a mohly by z toho vzniknout spory a mohly by z toho vzniknout nepříjemnosti. Fialová vláda přijala rozhodnutí, že bude chtít nějaké ty výrobní kapacity zestátnit nebo že jako vykoupit od těch minoritních vlastníků, ale ponechává to na valnou hromadu ČESu na příští rok. To znamená, to je zase další nesmysl, kdyby to chtěla udělat, tak to udělá to hned, vyřeší to hned. Samozřejmě stálo by to stát nějaké peníze, nicméně ten problém s tou elektřinou by byl z velké části vyřešen, ale rozhodně by to nebylo o tom, že valná hromada ČESu proběhla nedávno, je to asi měsíc, takže budeme čekat dalších 11 měsíců na valnou hromadu ČESu, až se něco pohne, pak se to začne nějakým způsobem řešit a třeba za 2 roky, buď se to podaří, nebo se to nepodaří, nám někdo oznámí, že výrobní kapacity ČESu patří státu a stát je do nich může nějakým způsobem zasahovat, co se týče cenotvorby. Takže je to, řekl bych, to se nedá nazvat neschopností, to je sabotáž. Víceméně ČES generuje obrovské zisky z 75% státu a stát potom část těchto zisků zase přerozděluje mezi ty postižené tou energetickou drahotou, to znamená
mezi ty energetické žebráky. Vytváříme si tady něco, o čem jsem se učil na základní škole někdy ve druhé třídě, takový jako pseudokomunismus, což považuji za zvrácené a maximálně odporné. Když se pana premiéra Fialy ptali, proč stát, a je to legislativně možné, neodkoupí ty minoritní část akcí ČEZu, aby byl 100% vlastníkem, kdyby mohl regulovat cenu, tak premiér Fiala prohlásil, že by to byly soudní spory s minoritními vlastníky a že s tím nesouhlasí Evropská komise, aby se takhle to dělalo násilně. No a pak vyšlo na najevo, že velká většina těch minoritních vlastníků se prezentují ze dvou v podstatě oblastí, a to z německých důchodových fondů a z Američanů. No a je jasné, že jak jedním, tak druhým se na výdělky nesmí žáhnout. Myslíte si, že v případě, kdyby opravdu ta vláda byla prolidová, tak jako je třeba v Maďarsku, že by to bylo legislativně neprůchozné? Teď my jsme jeden z největších vývozců elektřiny v Evropě a zároveň, jak jsem se někde dočetl, máme nejdražší elektřinu pro obyvatele na světě. To je paradox. Je to naprosto šílený, je to zbabraný od začátku do konce, je to zbabraný už jenom tím, že ČES se dostal do těch soukromých rukou, nebo dokonce zahraničních soukromých rukou, ale domnívám se, že kdyby byla dobrá vůle, tak samozřejmě to řešení by se nějaké nalezlo, byť samozřejmě ta cena těch akcí ČEZu by byla velmi vysoká, tak aby pochopitelně nedošlo k těm soudním sporům s tou firmou, tuším BlackRock tam má nějaké peníze a nějaké ty německé penzijní fondy, které samozřejmě těžce bohatnou z naší chudoby. Je to o tom, že prostě ČES nesmyslně fakturuje nebo bude prodávat za nesmyslně vysoké ceny, bude tvořit obrovský zisk a ten obrovský zisk samozřejmě bude vyplácet akcionářům 75% stát a 25% soukromé subjekty. Další věc, která mě tady zajímá, a rád bych, abyste nám to vysvětlili, jestli to vůbec vysvětlit jde. Při valné hromadě, nedávné, říkám asi měsíc, jak jste říkal, ČEZu, tak si tam vrkali do varu, jak dobře hospodařili, a generálnímu řediteli ČEZu valná hromada přiskla za velmi dobrý ekonomický výsledek roku 2021 bonus ve výši 34 milionů korun a akcionáři si rozdělili celkem 134 milionů korun. A já jsem se teď nedávno dočetl, že i přes ohromný odpor a snahu o obstrukce SPD vláda odsouhlasila a sněmovna, teda většinově pětikolka, odsouhlasila 74 miliard korun úvěr ČEZu. Já to neumím pochopit. Na jedné straně oni mají tak vysoký zisk, že si vyplácejí milionové odměny za rok, a na druhé straně my, protože stát negeneruje žádné peníze, má peníze jenom z daňových poplatníků a navíc si na to bude muset zase půjčit, jim ještě dá úvěr 74 miliard korun. Já to nechápu, pane Skalický, je to vůbec tohleto normální? No, to je úvěr, který je de facto právě na zajištění těch obchodů s elektrickým proudem, kdy nakupují od výrobců nakupují pro své spotřebitele a samozřejmě potřebují hotovost. Je to úvěr, který je vratný, ale samozřejmě velice by mě zajímalo, jak je ten úvěr úročen a zda nebude pro Českou republiku prodělečný z hlediska úročení, protože pochopitelně úrokové sazby jsou poměrně vysoko, je vysoko úroková sazba České národní banky, to znamená, že ten úvěr pro stát nebude zdarma a jde o to, aby ten stát, který de facto se garantuje ten obchod z toho ČEZu, konec konců je to 75% jeho majetek, jeho firma, což celkem asi je tolerovatelné, že to stát udělal,
ale jde o to jenom, aby na tom stát nebyl tratný tím, že by ten ČEZ dotoval na úrokové sazbě. To, že ten úvěr, ten ČEZ splatí, o tom není pochyb, ten majetek je tam dostatečný a ty zisky tam budou také dostatečné. Tam jde o tom, je potřeba připomenout znovu posluchačům jednu věc. Každý teďka se rozčiluje nad tím, jak má drahý proud, ale odebírá proud, který byl kontrahován v prvním pololetí roku 2021 a ČEZ to prodával nějak za korunu 40, za korunu 50 kWh. To znamená, ti obchodníci si tvoří nějaký zisk, nějaké poštářky pro další období, tím, že prodávají ten proud dráž a ten objem toho proudu, který byl kontrahován už za tyhle ty šílené, nesmyslné ceny, ať už teda v tom druhém pololetí roku 2021, anebo v průběhu toho roku 2022, tak ten objem není veliký. To znamená, v tom váženém průměru toho, co berete ze zásuvky, je stále většina toho proudu ještě za ty levné peníze. Za tyhle ty peníze, které teď na té burze svítí, to znamená za těch 8,26 včera, tak za to bude kontrahován ten proud na rok 2023. Takže tam ty faktury za ten proud budou daleko, daleko vyšší, než jsou nyní a čím déle bude stát nečinný, tak tím více ty elektřiny se za tyhle peníze nakontrahuje a tím delší ta katastrofa bude a tím bude hlubší ta katastrofa. To znamená, tady bylo potřeba, aby ten stát zasáhl v době, kdy ten proud poprvé vyletěl nad nějakou normální hranici, to znamená třeba ty 2 koruny 50 nebo něco podobného, 3 koruny maximálně. V té chvíli, kdyby stát nějakým způsobem zasahl a řešil to, tak samozřejmě by to těch lidí se příliš nedotklo a hlavně by se to nedotklo průmyslu, to znamená nedotklo by se to nezaměstnanosti, dalších těch sociálních jevů, které budou následovat v konkurenceschopnosti našich podniků. Teď už je poměrně dost pozdě, protože ta situace dost dlouho trvá, to znamená nějaký proud za tyhle peníze už se nakontrahoval, ty obchodníci to budou muset ten drahý proud draze prodávat. To znamená, že ti spotřebitelé to už na těch fakturách uvidí. Pakliže ten zásah nepřijde, pakliže se o tom bude zase jenom žvanit a bude se říkat o tom, že příští valná hromada ČEZu možná něco rozhodne a možná také ne, tak ta katastrofa samozřejmě přijde, protože ve chvíli, kdy budeme mít proud za těch 14 korun na faktuře za kWh, včera jsem k shodou okolností slyšel od jednoho člověka, že dopravní podnik, tuším, že města Chomutova, nechci se mýlit, soutěžil elektřinu silovou a vysoutěžili asi za 11 korun kWh. To znamená, jestliže se budeme pohybovat v těchto číslech, tak samozřejmě ta inflace rozhodně nebude 20% a ta nezaměstnanost tady bude velmi rychle nahoru, protože většina provozů samozřejmě, která něco vyrábí, která něco dělá, tak bude vůči světu naprosto nekonkurenceschopná. V současné době díky tomuhle katastrofálnímu selhání vlády, ať už teda té Babišovi v menším měřítku a Fialovi v tom současném obrovském měřítku, tak díky tomu samozřejmě podporujeme všechny Čínskou lidovou republiku nesmírně, protože každý kupuje fotovoltaické panely, které jsou vyrobené v Číně, fotovoltaické měniče, které jsou vyrobené v Číně a baterie pro ukládání elektřiny z fotovoltaiky, které jsou vyráběné v Číně. To znamená, ten podpor rozvoje Číny je neskutečná. Víceméně každý přemýšlí, aby mu nevytek mrazák, aby prostě si aspoň nějaký ten panel na střechu přimontoval a počítá, jak dlouho mu vydrží baterka, než teda mu zase světlo na záchodě a vyteče mrazák. Takže je to skutečně hodně špatný a místo toho, aby jsme teda podporovali nějakou tu naši evropskou civilizaci, včetně třeba i té ruské, která do té Evropy patří a tak podporujeme Čínu jako našeho největšího konkurenta, ať už v odběru zboží, nebo i v tom, že jsme zajistili, aby Rusko přesměrovalo surovinové a energetické toky do Čínské lidové republiky a do dalších zemí mimo Evropu. Takže sebevražda, jak má být, prostě zelená sebevražda a i sebevražda víceméně. Co se týče prostě úmyslu poškodit ekonomiku a poškodit obyvatele Evropy.
nemělo se to udělat líp, prostě pakliže chceme způsobit ty nejhorší škody, které si lze domyslet. Pane Skalický, nešlo by teď normálně vystoupit z té elektrické burzy v tom Lipsku, té energetické, protože ono se jedná jenom o elektriku, ono se jedná i o plyn. Nebo Polsko, Maďarsko, Rakousko a další státy zastropovali cenu pro konečného odběratele na únosnou míru a pro vůči Maďarsku, který leží tedy Evropské unii hrozně moc, hlavně Evropské komisi v žaludku, tak tam ji vyhrožovali, ale i Polsku, vyhrožovali kvůli té energetickým jejím opatřením sankcemi, načež jak Orbán, tak Duda prohlásili, že si to budou dělat podle svého a že kdyby Evropská unie dělala veliké problémy, že není problém pro oba státy, aby z Evropské unie jednoduše vystoupili. A ejhle, jakmile tohle prohlásili, tak mají zastropované ceny. Rakousko, Polsko má s Německem, ale Rakousko a Maďarsko mají dlouhodobé kontrakty přímo bilaterální s Ruskem a Evropská komise ze strachu, že by tyto země mohly vystoupit, tak je nechala. Tak proč pro boha váháme? No, máme vládu, jakou máme. Ta naše vláda velmi, velmi vehementně bojuje a bohužel proti České republice a zájmům občanů. On to ten Vlastimil Tlustý řekl poměrně exaktně. Co se týče, my to musíme rozdělit. Elektřina a plyn jsou dvě různé komodity a dva úplně různé problémy. Co se týče té elektřiny, o tom jsem hovořil, to je o tom, že my se podíváme na to, za kolik se to prodává v Lipsku, o tom tak to opíše pražská burza a ve chvíli, kdy se tady Franta s Toníkem dohadují, za kolik si prodají proud, tak se podívej na ten burzovní kurz a za to si to nějakým způsobem nakontrahují. Tam samozřejmě ten energetický regulační úřad by mohl něco stanovit a otázka je samozřejmě právních konsekvencí, jaké by přišly žaloby, co by bylo, ale samozřejmě nedokážu si představit, že prostě nějakou dobu by to zastropovaný vydrželo a ta inflace a ta katastrofa, která se chřítí na občany, by se nějakým způsobem zmírnila nebo pozastavila. Co se týče toho plynu, tak tam jsme říkali, tam nám nepatří ani trubky, nepatří nám ani zásobníky a nemáme jediný kontrakt, kromě kontraktu ČEZu, který si na to provozuje nějaké špičkové elektrárny, který má kontrakt s Gazpromem, doufám, že ještě ho nevypověděl, tak nemáme žádný přímý kontrakt s dodavatelem, což je společnost Gazprom, ruská státní. Plyn braný od Německa, jak již jsem říkal, je řádně omaštěn a tím pádem tvoří nebo bude za důsledek mít, že náš průmysl, který je, některé segmenty jsou energeticky náročné, jako jsou sklárny nebo cementárny nebo něco podobného, tak samozřejmě ten půjde do kopru, protože bude naprosto nekonkurenceschopný v rámci Evropské unie i v rámci světa. Ve chvíli, kdy dojde k nějaké katastrofě v dodávkách plynu do Německa, tak pochopitelně na nás plyn nezbude. Domnívat se, že dojde k na nějakou v uvozovkách evropskou solidaritu, to jsme viděli na letišti v Pekingu, když si tam vzájemně evropské státy kradly náhubky. Takže a to upřímně řečeno šlo o houby, ten náhubek se dal ušít spod líkaček, zatímco ten plyn si nikdo doma nevyrobí, že v tom množství, které potřebuje. V současné době, včera nebo převčírem, proběhla bombastická zpráva, že pan ministr Síkela nasmlouval na terminálu v Holandsku v Eemshavenu, který ten terminál ještě nestojí, má to být plovoucí terminál, který má fungovat někdy od září, s kapacitou 8 miliard kubických metrů za rok, tak z toho nasmlouval 3 miliardy jakoby pro nás a že k tomu jsou nasmlouvané i pronájmy trubek, které by měly nějakým způsobem ten plyn dovést sem. Problém je samozřejmě, že je nasmlouvaný terminál, ale není nasmlouvaný plyn. Ten plyn tam musí přijet zkapalněný v lodích a obecně se ví, že samozřejmě
ten plyn není na rozhazování, ty, jak ta stavba lodí, tak stavba těch skapalňovacích zařízení a stavba zpětně těch splynovacích zařízení, které ten kapalný plyn zase mění zpátky na ten, na ten, na to, na to plynné skupenství toho zemního plynu, tak nějakým způsobem si vyžaduje nějaký čas a vyžaduje si nějaké investice, není to úplná legrace. Chtěl bych jenom se zmínit, že bude samozřejmě se hledat asi ten zdroj toho plynu. Ono toho plynu ve světě moc není, protože ten americký skapalnění toho také tolik není. Ty zařízení jsou na hranicích svých kapacit. Po jaksi mořích se toulá řada lodí, které plují pod tu kyperskou a tu bámskou vlajkou a těch lodí je poměrně dost. Kdo se bude chtít podívat, jaké lodě to jsou, tak na aplikaci Marine Radar, já to čtu s vámi, jak se to lidi zadali do mobilního telefonu, tak na aplikaci Marine Radar si může nějakým způsobem tu aplikaci stáhnout a podívat se tam, jaké existují na světě, jich asi 600 tankery na převoz skapalněného zemního plynu, to znamená LNG tankery. A tyhle ty tankery, které se toulají mezi přístavem Ústluga a Sabeta a evropskými přístavy v Rotterdamu, Bilbao, v Belgii, ve Francii a tak dále, se pohybuje právě řada těchto lodí, které poznáte podle toho, že většinou mají nějaký název, který trošku zní rusky, a ty lodě jsou ruské a vozí samozřejmě ruský plyn. Hmm. Takže bude velmi pikantní, jestliže se panu ministrovi Síkelovi podařilo nasmlouvat terminál. Jehož cena za pronájem bude někdy kolem 70 milionů eur za rok. Tak se mu podařilo nasmlouvat víceméně něco, kam třeba přijede nějaká loď plující pod bahamskou vlajkou s rusky znějícím názvem a ten svůj náklad do toho terminálu přepustí a budeme prostřednictvím tohoto terminálu třeba brát i ruský plyn, což jako říkám, počkejme si na to, jak to dopadne, ale samozřejmě toho ruského plynu se v Rotterdamu nebo v Bilbao nikdo neštítí a naopak já si myslím, že tam je právě transformován na ten hodný západní plyn, samozřejmě pochopitelně ze změnou cenovky. Připomínám, že mezi terminálem v Ústluga a Německou republikou, Německou spolkovou republikou existuje Nord Stream 1 a Nord Stream 2. Nord Stream 2 je natlakován, připraven a celkem je politická vůle ho nespustit ze strany Německa a respektive Německo je v tomto případě protektorátem Spojených států, to znamená ze strany Spojených států, které de facto celou tu akci vedou jako akci na zničení evropských ekonomik. Co se týče Nord Streamu 1, ten momentálně je odstaven a samozřejmě opět jaksi naše protiruská hysterie říká něco o nespohodlosti dodávek z Ruské federace, když turbína, která ten plyn nějakým způsobem má honit do té Evropy, byla na opravě a byla zabavena v Kanadě mladým Trudeauem komunistou, takže Němci zase museli poníženě poprosit, aby turbína se vrátila. Plyn se měl už nějakým způsobem rozběhnout, nicméně turbína bude doručena do Ruské federace až v neděli, takže opět v tom mediálním žumpu, smradlavém prostoru té mediální žumpy mainstreamové slyšíme keci o tom, že Rusko něco neplní, tak Rusko neplní, protože jim ukradli turbínu. To je jednoduchý, jestli jim turbínu vrátí. Rusové to snad namontují a spustí. I když nemohu vyloučit za situace, kdy tu válku prostě proti tomu Rusku nějakým způsobem vedeme minimálně tím, že dodáváme zbraně, které zabíjí Rusy. Takže si nás Rusko nějakým způsobem Evropu vychutná a třeba v nás bude chtít přinutit spustit ten Nord Stream 2, že ten Nord Stream 1 nespustí, ale to samozřejmě jak si předjímám věci, které nevím, jak se budou vyvíjet dál a nevím,
jak ty Rusové to nějakým způsobem pojmou, jestli budou si chtít vynutit spuštění toho NS2, anebo jestli nejenom namontují turbínu a spustí v tom původním režimu ten Nord Stream 1. Poslední vyjádření prezidenta Putina byla v tom, že by se ta Nord Stream 1 spustit měla. Jakmile to technicky bude možné, to znamená, jakmile Rusové doženou tu kanadskou zlodějinu. Samozřejmě Rusové si neodpustili nějaké vtípky na to, jestli vůbec to můžou spustit, když jsou na tu turbínu ty sankce. Ono, dneska, nebo mluvil jsem, hovořil o tom Zdeněk Kytra z Berlína. V Německu totiž připravují už krizový vytápěcí plán na zimu, kde se počítá, že ty veliké, ohromné veliké sídliště, takže budou jenom temperovány snad na 3 stupně tepla, aby to nezamrzlo, a stavějí se haly pro obyvatele, aby se tam přišli ohřát. To je něco, co tady nebylo ani za druhé světové války a ani v Německu. Pane Skalický, myslíte si, že toto, když by Němci udělali a vždycky to, co udělají Němci, tak za nějakým zpožděním pár měsíců přijde i k nám. Myslíte si, že toto, pokud to opravdu udělají, že budou Němci mrznout v bytech a nebudou tam moc bydlet a budou muset chodit žít v podstatě do nějakých společných ubytoven vytápěných, že se to neobjeví ve snaze tuhletu vládu svrhnout? No, o tom už se v Německu hovoří. Tam o pádu kancléře Scholze se mluví, když sledujete německá média, právě s tím, že se mu klade za vinu, že způsobil současnou energetickou krizi, nebo nevyřešil, nebo prostě namočil se do toho. To znamená, já se domnívám, že samozřejmě s příchodem prvních prazíků, kdyby skutečně mělo dojít k odstřižení Německa od plynu, předtím, než samozřejmě bude zima Němcům, tak bude zima nám, protože ani ten obrovský rabat, který Němci na tom našem plynu mají, tak ani ten samozřejmě nevyrovná ty zbezlé Němce. To znamená, nejdřív půjdeme do háje my, pak teprve začnou mrznout Němci. Jo? Ale každopádně ve chvíli, tohle k tomu tam dojde, tak tam dojde samozřejmě k obrovským protestům a dojde tam nějaké výměně politické. Bohužel ten globální organizovaný zločin, který si ty loutky, ať už je to u nás nebo v Německu, dosazuje, tak nepochybně už má náhradu. To znamená, už zase někoho představí, kdo něco slíbí a v celku nevzdělaný volič na to prostě skočí a kejvne na to a bude si myslet, že další figurka prostě přináší nějakou změnu a něco lepšího a bude mu třeba trvat další rok, než na to přijde, že se nezměnilo nic k lepšímu, takže já to vidím jako poměrně skepticky, protože na to, aby prostě ty lidi si dohodli a ze svého středu si vybrali někoho, kdo by jaksi nebyl tou loutkou a měl vlastní vůli, tak samozřejmě krom toho, že ten člověk samozřejmě riskuje život, že bude zavražděn, tak většinou se to právě ta dohoda, nějaký ten konsenzus ve společnosti, bez těch peněz toho globálního organizovaného zločinu nepodaří nějakým způsobem nalézt a ten organizovaný zločin si tam dosadí prostě nějakou loutku, která se nejdřív tváří jako jakýsi lidový lídr a pak teprve ukáže, co je zač. To, že se čeká na podzim v rámci celé Evropy a Evropské unie, horký podzim, očekávají se lidové bouře, protože samozřejmě to šílenství ekonomické postihne všechny země evropské, celou Evropu zkrátka, tak jedna země za druhou přijímají zákony podobné, jako přijal náš ministr vnitra a opatření dělá, kdy vznikla ta, já tomu říkám, politické gestapo českého ražení, ta v podstatě ta jednotka vyčleněná z toho NCOZ a s názvem TEC se to píše jako terorismus, ekologie, kybernetismus, psaný, nebo kybernetika psáno latinsky, teda znamená C. A v podstatě bude dělat všechno proto, že budou stíhat jenom lidi s jiným názorem.
budou stíhat a zavírat lidi, tohleto Rakušanovo gestapo, za to, že si dovolí říci skutečnou pravdu podloženou důkazy. A je to po celé Evropě. Není to strach těch mocipánů z lidí už tak veliký, že si přijímají takovéto organizace a takovéto zákony? Tak jako všichni viděli, co se stalo na Ceylonu, potažmo teda Sri Lance, jak, je to, jak se to nově jmenuje, kde diktátorská rodina prostě přijala ty požadavky globální organizovaného zločinu a nějakým způsobem tam dobrovolně začala ničit tu společnost, ať už zákazem používání umělých hnojiv nebo tažením proti fosilním palivům. Takže se to podařilo a vznikl tam hlad a ten hlad samozřejmě způsobil to, že ti lidé povstali. Pochopitelně vznik toho speciálního útvaru Geheimstaatspolizei v rámci oddělení od toho současného NCLZ vnímám velmi negativně, ale nedomnívám se, že ten nápad vznikl na Letné nebo že vznikl ve Strakovce. Domnívám se, že to je skutečně nějaký pokyn, který pan Rakušan dostal a plní. Už jsem četl článek, který nějakým způsobem tam rozebíral tu problematiku přijímání policistů do tohoto útvaru s tím, že evidentně ten autor je si vědom tohoto článku, že ta činnost nebude příliš populární, to znamená, že tam je víceméně mnohokrát zdůrazněno v tom článku, že pouze dobrovolně budou tam nějakým způsobem převáděni ti policisté a že policie nechce ztratit jediného policistu, aby je odešel a tak dále. To znamená, evidentně jsou si vědomi toho, že ne každý se k tomu propůjčí. Jsem zvědav, kdo bude v tomto útvaru hrát roli Heinricha Millera. Takže je to vis major a samozřejmě já říkám to vždycky, když narazíme na problematiku práce policie, říkám to, že policie je vzorkem společnosti, to znamená, mezi policisty jsou lidé stateční, slušní, inteligentní a samozřejmě mezi policisty je i ten druhý extrém, ten druhý opak té naší společnosti. Takže je otázka, co se stane. Samozřejmě terorismus je to problém celosvětový, kybernetická kriminalita, tak asi samozřejmě je potřeba řešit, existují nejrůznější bankovní podvody, je to velice sofistikovaná část práce policie, kde je potřeba skutečně odborníků. No a co se týče samozřejmě toho stíhání jiného názoru, tak tam ta odbornost zase tak nutá není, že tam je ta vyřešitá odbornost u toho policisty je spíš potom na škodu. Takže je otázka, z koho se to složí, co se složí a je samozřejmě otázka, jaká k tomu vznikne legislativa, jestli dojde k novele trestního zákoníku, jestli dojde k novele trestního řádu, jestli budou vymyšleny nějaké další zákony, jak už se hrozí jakýsi zákon na potírání dezinformací nebo něco podobného. Já upřímně řečeno nevím, jak budou chtít třeba potírat Vrábela, který psal ty nesmysly na stránky ministerstva zdravotnictví a jestli vám vlastně o to nemůže být retroaktivní, ale jestli prostě to dole, jestli to bude měřit stejným metrem, to znamená, jestli to bude potírat každou dezinformaci, jak se ta dezinformace bude prokazovat, to je jako kam to, nechám se překvapit, zatím ten potíračský zákon je ve stádiu jakéhosi neveřejného zrodu, kdy není ani v plánu legislativním plánu vlády, není v připomínkovém řízení, není prostě nic, údajně ten text existuje, takže čeká se na velké překvapení, co tam bude a jak to bude vypadat a samozřejmě, jak se k tomu postaví poslanci, protože poslanci samozřejmě potřeba jim připomenout, že poslanci jsou dnes a zítra poslanci nemusí a může se jich to také týkat, když tuhle republiku zlikvidují, takže mohou být zlikvidováni třeba za 3 roky s ní. Takže uvidíme. Říkám, je to rozhodně snaha napříč ani ne Evropskou unii, ale napříč světem, protože podobný fašistický jevy vidíme třeba v té Kanadě. Dost nejasná situace v některých státech ve Spojených státech, v některých státech Spojených států.
Samozřejmě zase se registrujeme a přestože mainstream to těžce tají a zatlouká, cenzuruje ty informace, tak hnutí farmářů v Holandsku, které nějakým způsobem reaguje na to, že Mark Rutte, což je jeden z jaksi nejšílenějších slouhů Švába a toho zničení prostě té naší civilizace protagonistů, tak tam tlačí víceméně tažení proti farmářům, proti prvovýrobcům potravin, to znamená, je to zase další frontální útok, krom toho, že tady my tady máme ty energie, máme tu zelenou sebevraždu, máme tažení proti průmyslu, tak v tom Holandsku je tažení proti zemědělství, je to multifrontální útok prostě na naši civilizaci, kde se snaží snížit stavy skotu, snížit osevní plochy a farmáři samozřejmě se brání a nějakým způsobem získávají v dalších zemích Evropské unie podporu. Teď na 23. když se podíváte na její stránky, na 23.7. svolali víceméně, nebo vyzvali, aby Evropa projevila solidaritu s nimi a aby se demonstrovalo v rámci celé Evropy právě za zachování fungování de facto toho evropského zemědělství, v jejich případě teda toho holandského zemědělství, proti kterému vede jen ten zničující útok té globální mafie. Takže rozhodně to není jaksi takové plácnutí, jako že se pan ministr vnitra rozhodl. Rozhodně to je koordinovaná činnost, rozhodně to je činnost, kterou považuji za nebezpečnou pro svobody a práva občanů, a nejen v České republice, ale obecně v Evropě. Ale říkám, musíme si počkat, co se stane. Další třeba takový případ je útok na ombudsmana, že jo? To je další, který velice úzce souvisí s budováním těchto obskurních policejních útvarů, tak je útok na ombudsmana pana doktora Křička, který prokázal třeba tou žalobou nebo tím postojem k té nezákonné takzvané očkovací vyhlášce, která nutila lidi, aby se podrobili pokusu, tak je nepohodlný samozřejmě, takže tím pádem se stal obětí útoku senátora Lásky, stal se obětí útoku Pekarové, Výborného, Richterové a samozřejmě toho diverzního uskupení, které si říká Milion chvilek. Tady vidím, že víceméně má být je skandalizován, nějakým způsobem je jako destabilizována ta jeho funkce, ta jeho osoba. Takže vidím tady, že samozřejmě selhání bezpečnostní služeb státu, zejména bezpečnostní informační služby, že není schopná třeba identifikovat, kdo tyto útoky třeba vůči ombudsmanovi, který svoji funkci plní bezvadně a konec konců ani senát, který se vyjadřoval nebo který projednával zprávu o činnosti úřadu ombudsmana, neshledal žádné pochybení v tomto případě. Tak kdo to organizuje, kdo to platí, jaké jsou tam finanční toky, jaké jsou tam vazby, to všechno by měla řešit Bezpečnostní informační služba, abychom věděli, kdo nám tady paralelně ten stát řídí vzniky nevolených struktur, které se prostě někde vytáhnou. Já chápu, že Pekarová je na tom intelektuálně tak, že pravděpodobně neví, co říká, Richterová je na tom asi podobně, že jo, ale pochopitelně aspoň i ten scénář s tímhle vlastně loutkám musí někdo psát a bylo by asi dobré, aby společnost věděla, kdo je loutkovodičem těchto jaksi méně chytrých loutek. No ale pane Skalický, kdyby tohleto se zjistilo, ono se to ví, jenomže to nevíme my veřejnost. A domníváte se, že kdyby se zjistilo, kdo to je ty loutkovodiči, takže by to neznamenalo o zhroucení Evropské unie, že by to neznamenalo zhroucení toho globalistického snu o té zlaté miliardě a ovládnutí světa, protože vemte si to kolem dokola těch lidí, kteří jsou naštvaní ve všech státech Evropské unie, ve Spojených státech, tak teď jsme hovořili o té Sri Lance, tak ten já to budu teďka citovat
slova jedné známé, dneska už zakázané písně, že výbuch z, nebo jak to tam bylo, z duní, z nitra, nebo něco takového. Teďka mi to vypadlo. Zkrátka, kdyby se zveřejnili loutkovodiči, jestli by to neznamenalo zhroucení toho jejich snu o ovládnutí světa a depopulaci planety. No, znamenalo, ale je potřeba si uvědomit, že i důstojníci bezpečnostních služeb, včetně té naší BISky, jsou tátové od rodin, mámy od rodin, jsou to prostě lidi a je potřeba, aby si i oni uvědomili jednu věc, že ta globální světovláda, ten organizovaný zločin, prostě všechny lidi, kteří v něm slouží, berou jako spotřební materiál. To znamená, ve chvíli, kdokoliv jim začne sloužit a nepatří k tomu nejbližšímu kruhu těch zločinců, tak je spotřebním materiálem. Podívejme se na nejrůznější v uvozovkách vůdce, nejrůznější jaksi funkcionáře, úředníky, ve chvíli, kdy jaksi byli upotřebeni, vyčerpali se, provařili se, byli naprosto bez jakýchkoliv skrupulí zlikvidováni, ať už třeba i fyzicky nebo společensky. Takže je potřeba, aby si každý uvědomil, s kým máme tu čest, že skutečně prostě toto dosazování těch loutek těmi nejrůznějšími strukturami Klause Schwaba, Soroše a samozřejmě Soroš, Klaus Schwab, to jsou všechno figurky zase, jsou to, je to spotřební materiál, budou zase nahrazeni někým jiným a je potřeba, aby každý skutečně šel do toho, komu co patří, to znamená, to právo, komu svědčí to právo vlastnické k většině majetku na této planetě a kdo za ty nitky tahá a kdo organizuje to, co se proti nám děje. Kam čelíme neuvěřitelné agresi, jak proti České republice, tak proti civilizaci. Poslední třeba výkřik té agrese je snaha v rámci eurostruktur zbavit malé státy možnosti práva veta. No. To v konečném důsledku to bude daleko horší než okupace České republiky nacisty v roce 1939, protože pochopitelně bude naprosto vydání na milost a nemilost té eurochuntě, která je dosazena právě těmi loutkovodiči, tím globálním organizovaným zločinem. Je to naprosto nikým nevolená eurochunta. Víte, že evropští poslanci prakticky nemohou nic. To je tlupa krývacích panáčků. Ve chvíli, kdy něco se hlasuje a neprojde to, tak se to hlasuje znova a hlasujete se to tolikrát, až to projde prostě naprosto nedemokratický způsob, naprosto šílený prostě šílený způsob vládnutí. Takže teď se vyjádřil třeba německý kancléř Scholz jako loutka, pravděpodobně si chce ještě nějakým způsobem užít nějaký čas ve funkci. Takže se ozval, že je právě proto, aby bylo těm státům odebráno právo veta. Konec konců ty státy to prakticky užívají poměrně málo. Užívá to občas Polsko, občas Maďarsko. Ty naše vládní garnitury, ať už Babišova nebo Fialova, samozřejmě Babišova z důvodu toho, že na něj pravděpodobně bylo poměrně značné kompro. Fialova proto, že byl víceméně dosazen, aby tu špinavou práci dělal a on ji dělá. Tak to právo veta nevyužívá. Nicméně právě třeba to Maďarsko a Polsko dokáže té eurochuntě nějakým způsobem občas nasypat písek do koleček. To znamená, že to je asi to poslední. Samozřejmě pravděpodobně třeba v tom potažení se Fiala, aby nestratil úplně kredit mezi občany České republiky, bude tomu trošičku bránit a bude k tomu využita nějaká chvíle, třeba nějaké krize, kdy tady nebude plyn a někdo přijde s tím, že nás někdo zachrání za to, že třeba budeme souhlasit s tím, že to právo veta prostě už potom v té Evropské unii, v té radě nebudeme mít. No a ono se to nějakým způsobem třeba se jaksi smění
a ta Česká republika se skutečně dostane do horšího stavu, než byl protektorát za Hitlera, co se týče jaksi suverenity o rozhodování o vlastním osudu. Takže ta situace je velmi neradostná, je to kam žijeme v době, kdy je vedena agrese proti civilizaci, proti České republice, prostě proti našim hodnotám, proti naší kultuře a jako je to poměrně velmi, velmi jaksi neradostný výhled do budoucna. Tak pane Skalický, máme 20. hodinu, ta závěrečná slova byla jako poselství na druhou část našeho pořadu, protože ještě tady máme další téma a vy můžete, vážení přátelé, psát SMSky z dotazy na pana Skalického na telefon 731 720 756 a my ještě probereme jedno téma, které jsme měli připravené a potom už bude čas na vaše dotazy a telefonáty. Takže, pane Skalický, my si teď dáme 4 hodinku přestávku a za 4 hodinky se budu těšit opět na slyšenou. Budu se těšit také. Je po přestávce a já volám pana Jana Skalického. Slyšíme se? Ještě jednou dobrý večer vám posluchačům. Slyšíme se. Já vám přeji tak ještě jednou dobrý večer. A my tady, vážení přátelé, máme ještě jedno téma, než se pustíme do vašich otázek, pokud nějaké přijdou, protože jich je tady zatím málo. A to je další nebezpečí, které nám tady hrozí. A to je nebezpečí migrantů ozbrojených. Víte, díky tomu covidu v loni, a teď nám zase s tím vyhrožují, a díky tomu konfliktu na Ukrajině, tak se úplně přestalo mluvit o dalším nebezpečí a tím nebezpečím je, je ohromná vlna migrace, protože o tom se nepíše nikde. Minulý týden bylo 8 tisíc migrantů na španělském území v Ceutě, což bylo za jeden den víc než jindy před rokem, před dvěma za 2 měsíce. A teď jsem se také dočetl, pane Skalický, že dokonce na maďarském toho plotu tam migranti používají automatické zbraně a dochází ke střelbě. Klasická střelba, boj mezi obránci, tedy pohraničníky a policií a vojskem maďarským a těmi migranty. Víme o tom, že z ukrajinské armády se ve velkém ztrácejí zbraně, rozdávali se tam komukoliv. A jak se dostávají k těm migrantům? Tak kde je trh, tak samozřejmě, nebo kde vznikne poptávka, tak ten trh tu poptávku uspokojí. To znamená, může-li nějaký překupník se zbraněmi, který je levně nakoupil na Ukrajině, je prodat tím, že riskuje třeba převoz, stejně tak, jako se převáží drogy nebo převáží se nelegálně hotovost a podobné věci, tak ty zbraně převeze a ziskem prodá a samozřejmě prodá je tam, kde o ně zájem. Co se týče migrantů, mají-li zájem, tak samozřejmě jejich poptávka bude uspokojena a čím více zbraní bude na Ukrajině, tím více se zbraní ztratí a tím více samozřejmě, jak se bude vyvíjet ten ukrajinský konflikt, tak podle toho samozřejmě poroste nebo bude klesat cena těch nelegálních zbraní, ale samozřejmě vždycky nějaké k dispozici budou. Co se týče té migrantské nebo té cizinecké zločinnosti na území České republiky, tak my zatím máme zaplať pánbu poměrně klid z toho důvodu, že ukrajinští muži, kteří by připadali v úvahu jako pachatelé trestné činnosti, tak jsou většinou ve věku, kdy podléhají branné povinnosti, to znamená, jestliže se pohybují na území České republiky, snaží se příliš nebýt vidět, aby třeba nebyli vráceni pro nějakou spáchanou trestnou činnost s tím, že by samozřejmě potom na Ukrajině byli zasazeni do trestních batalionů jako dezertéři nebo nenastoupivší branou povinnost. Takže uvidíme, jak ten konflikt na Ukrajině se bude vyvíjet. Západ dělá všechno pro to, aby tam byl do nekonečna, takže aby prostě neskončil. Zatím si ani nedokážu představit konec toho konfliktu, jak skončí, že jakým nějakým mírovou dohodou nebo čím, nevím.
Tam jediné, co by asi Západ připustil, by bylo nějaké krátkodobé zastavení palby, ale jinak samozřejmě, dokud ten konflikt trvá, tak samozřejmě ten hlavní cíl té války, to znamená ekonomické zničení Evropy, jejím odříznutím od ruských zdrojů, surovin a energií, funguje náramně, že jo? Protože ta Evropa má právě ty loutkové politiky, kteří ochotně splní ty pokyny z Washingtonu na ty takzvané protiruské sankce, to znamená na to, že spáchají sami sebevraždu těch vlastních států a vlastních ekonomik. Ten další cíl samozřejmě je plněn také, což je to oslabování Ruska tím, že umírají ruští občané. Takže jak to bude dál, nevím, ale zatím jsme poměrně kryti tím, že ti Ukrajinci, kteří by třeba i byli ochotní páchat trestnou činnost, tak to zatím asi nedělají právě z toho důvodu, že by sami prostě se na ně zbytečně upozornilo. Vím, že teďka probíhá, nebo nevím, jestli už padl rozsudek, byli zadrženi příslušníci takzvané Luhanské brigády, což je zločinecká organizace z Ukrajiny, která tady byla dlouhodobě, ty lidé jsou tady mnoho let, takže se nejedná o migranty z této vlny a ty se na Moravě zaměřovali na vydírání podnikatelů, ale samozřejmě Ukrajinců. To znamená, ten princip té trestné činnosti byl takový, že většinou nějakým způsobem se snažili zatáhnout ty svoje krajany do nějaké trestné činnosti tak, aby oni už se nemohli obracet na policii, aby na ně něco věděli, aby byly nějaké kompromitující dokumenty a pak je vydírali. Tak zaplať pánbůh stojí před soudem. Doufám, že budou odsouzeni na hodně dlouho a budou mít od nich ty Ukrajinci, kteří tady žijou, pokoj. Takže asi tak, no pochopitelně, očekával bych od ministerstva vnitra třeba nějaké vzdělávací akce ve vztahu k těm přišetřím. Tak, pardon, já nemohl jsem se vyjádřit. Ukrajincům, kteří zde jsou, právě aby byli seznámeni s těmi pravidly života v naší společnosti, třeba s tím rozdílem, který u nás je, zaplať pánbůh zatím ještě proti Ukrajině, že většina policajtů u nás není prohnilá, to znamená ve chvíli, kdy se setkají s nějakou trestnou činností, která je namířena proti ním nebo proti jejím blízkým, takže se mohou s důvěrou na tu policii České republiky obracet, na rozdíl od té Ukrajiny, kde většinou ta policie je s tou mafií nějakým způsobem propojená, to znamená, tam by to bylo životu nebezpečné udělat takovýto krok. Takže to samozřejmě bohužel teda Rakušan si svítí na vozovkách pro ruské šváby, aniž ví, kdo to je. Konec konců to slovo Rus, jak si v současné době nahrazuje to slovo Žid, které bylo užíváno ve Třetí říši, jak to byl Židobolševik, nebo jak to byl Židozednář, tak je to Rus, že jo? Nebo Putinovec, nebo něco podobného. Je to prostě ten princip toho, jak si té retoriky je obdobný s tou Třetí říší, že jo. Němcová se vyjadřovala, že ruští studenti tady nemají co dělat. Takže krom toho, že teda to je jaksi výrok na hranici nebo za hranicí demence, protože jestliže ruský student se chce jít studovat, tak rozhodně to není volič strany Jednotné Rusko, přitom jak nepřátelský postoj vůči Ruské federaci tady ta politické vedení má. To je první bod. A druhý bod, jestli ruský student chce jít sem studovat, tak třeba také to dělá proto, aby nemohl nastoupit službu v ruských ozbrojených silách. Že jo? To, ale samozřejmě to je jaksi naprosto nad limit uvažování Němcové, to chápu, že jako na tohle nemá, ale je to velká ostuda těch, kteří do toho senátu vyslali jako voliči, že jo, takže to asi k té situaci bezpečnostní, že kam viděl bych, že ministerstvo vnitra by mělo dělat víc, ale spíš by to měla být právě ta osvěta těch lidí, kteří sem přišli, aby nepadli do osidel té ukrajinské mafie, která nepochybně přišla s nimi a která nějakým způsobem v současné době nevyvíjí úplně tu 100% činnost, kterou by vyvíjela asi za normálních okolností, kdyby nebyli ty ukrajinští muži nějakým způsobem ohroženi tou službou v ukrajinské armádě. Tak a máme tady první telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Pepa ze severu, já nebudu dlouho zdržovat. Zdravím pana Skalického
a pro mě osobně, pane Skalický, jste bezpečnostní extra třída u nás v České republice. A moc si vás vážím, jsem rád, že jsem vás mohl osobně potkat na srazu Svobodného rádia, že jsme si podali ruku a popovídali jsme si. Tohle jsou pro mě situace osobního života, který si vážím, jako když jsem třeba podal ruku Emilovi Zátupkovi a jeho ženě v roce 93. A děkuju za to, že jste, a opravdu jste extra třída pro mě, bezpečnostní. A děkuju vám za všechno a přeju hezký poslech posluchačům Svobodného rádia a hlavně bojujme, nedejme se a naděje umírá poslední. Dobrou noc. Dobrou noc. Velmi si vážím těch slov, děkuji za ně. Tak já tady vemu teď jednu SMSku, první SMSku, kterou tady máme. Dobrý den oba dva. RWE zásobníky na pokyn prodává. Proč je vláda zpět nekoupí? Peněz mají zřejmě dost, když posílají miliardy na Ukrajinu. Byla by to určitě dobrá investice do budoucnosti. Pepa z Ostravy. Upřímně řečeno, je to další krok vlády, kterému nerozumím. Vláda je nemusela kupovat, mohla dát pokyn ČEZu, aby je koupil. Nebyl problém, aby prostě ČEZ třeba v případě, kdyby neměl dost hotovosti, aby postupovala stejně jako s tím obchodem s elektřinou, to znamená, aby ten ČEZ zaúvěrovala přes nějaký dluhopis vydaný. Takže je to pro mě naprosto nepochopitelné, proč ČEZ nepodal RWE nabídku na zásobníky. Otázka je samozřejmě ve chvíli, kdybychom měli zásobníky a kdybychom měli roury ve vlastnictví, tak by vznikl tlak na vládu, aby kontrahovala plyn napřímo a je možné, že tohoto se vláda bojí. Asi určitě. Není to její úkol. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, přátelé, tady posluchač z Moravy. Už nebudu chválit, nikoho nebudu chválit, protože Pepa to bych chválil tak, že by to bylo nosení dříví do lesa. Děkujeme za pořad a chtěl jsem pana Skalického požádat, aby zhodnotil situaci na bojišti. To znamená, proč ta válka trvá tak dlouho, jestli ten Putin a to Rusko si nepohrává s tím Západem tak, že ho chce tedy vyhladovět a úplně zničit samozřejmě dolar a euro a celý to prostě poslat, řeknu to úplně brněnsky, do hajzlu. Jako jo. Takže takhle toto byla ta otázka, aby se to trošičku více rozvedlo než včera pan Koten. Děkuju. Tak já nejsem vojenský expert a nebudu si na něj hrát. Já se na to můžu dělat pouze z hlediska bezpečnosti a těch velice chabých znalostí vojenských, které mám. Na to by byl samozřejmě lepší asi pan Martin Koller. Ten bude tady v úterý a budeme se jasně o tom bavit. Ale co se týče té situace na bojišti, tak určitě si vzpomenete na leden, únor, kdy i já jsem to říkal, ale samozřejmě kam neberte mě jako experta na tuhle tu oblast, nebudu si na to hrát, ale říkal to Martin Koller, ale říkal to v naší společnosti třeba Andor Šándor, říkala to švýcarská zpravodajská služba, říkali to Francouzi, říkali to, že k tomu horkému střetnutí nedojde. Odůvodňovali to tím, že Ruská federace nemá shromážděny dostatečné síly na to, aby mohla bezpečně a s přijatelnými ztrátami tu situaci řešit. K tomu 24. únoru došlo, ale samozřejmě došlo na slova všech, kteří říkali, že k tomu dojít nemůže, protože pochopitelně z toho vznikl paskvil, který momentálně, teda jehož jsme svědky, kdy Ruská federace provedla útok. Ten útok skončil tím, že některá území, která obsadila, vyklízela, z toho měla problémy, viz akce Buči a podobné věci. Samozřejmě v současné době ta frontová linie je tam, kde je, to znamená, je zhruba na hranicích, nebo ještě nedosáhla hranice těch dvou republik, Luhanské a Doněcké, a zasahuje Chersonskou oblast, kde
to vypadá, že to chersonské zastupitelstvo nebo ta místní vláda, ta místní samospráva bude chtít požádat také o statut republiky a bude pravděpodobně vypisovat referendum o přistoupení k Ruské federaci. Jinak žádné územní úspěchy nejsou. Co se týče Ukrajiny, tak hlasně se říkalo, že se chystá s milionovou armádou protiútok právě na tom jihu v té chersonské oblasti. Milionová armáda asi nebude, nicméně, co je nespochybnitelné, je, že v lidských zdrojích má Ukrajina na bojišti převahu, protože Ruská federace tu akci vede stále s minimálními silami, nemobilizovala, stále na to používá pouze tyto armádní síly, které byly k dispozici na začátku. Takže a navíc ještě další věc očekává, nebo je připravena na případné další řešení nějakého vojenského konfliktu, třeba v Bělorusku, kdyby tam došlo ke střetu s Polskem, nebo v západní Ukrajině, kdyby tam došlo právě k tomu střetu s Polskem. To znamená, že je to přesně, co posluchač říkal jako posluchač, že ten konflikt se tahne do nekonečna. Západ vůbec nemá tendenci, nebo respektive Západ, loutkovodiči těch západních vlád, kteří víceméně dali do funkcí a v těch funkcích je udržují a v těch funkcích je ukolují, nemají zájem ten konflikt ukončit. Je obava z toho, že by ten konflikt se ukončil porážkou Ruské federace s tím, že by v Ruské federace mohlo dojít destabilizaci a je to přeci jenom jaderná velmoc, mohlo by to mít nedozírné následky pro svět. A je samozřejmě se nepřeje se Ruské federaci, aby oslavila vítězství, to znamená, aby nějakým způsobem došlo k ukončení, takže tím pádem Loutka Zelenský je ukolován k tomu, co dělá, to znamená, že protahuje konflikt do nekonečna. Je potřeba si uvědomit, že prakticky celé ukrajinské vedení je zaprvé dosazené, je to loutkové vedení a v tom vedení prakticky nejsou Ukrajinci. Je to vedení lidí, kteří mají buď izraelský nebo americký pas vedle ukrajinského. Některý ten ukrajinský pas získával ještě tam kanadské občanství, takže ten ukrajinský pas získávali prostě nějakým způsobem, aby mohli právě být do těch funkcí jmenování, to znamená, na těch ukrajinských životech jim pramálo záleží. Na té Ukrajině vlastním pramálo záleží a když se najde nějaký ukrajinský vlastenec, ať s ním stotožňujeme nebo ne, jako je třeba poměrně fašisticky uvažující Naďa Savčenková, tak je samozřejmě i v té ukrajinské společnosti zlikvidována. Takže těžko si představit, co se teď bude dít dál. Budou to nějaké poziční boje, kdy prostě dojde k posunu fronty o 5 kilometrů za den nebo něco podobného. Můžeme být napnutí, co se stane z toho ukrajinského protiútoku připraveného, jestli k němu dojde. Otázka je, co se stane, jestliže Ukrajina použije ty raketomety dalšího doletu proti ruskému území, to znamená, tam asi pravděpodobně by Ruská federace už mobilizovala a nasadila by proti Ukrajině větší síly. O té mobilizaci konec konců už se hovořilo minulý pátek, když mimořádně zasedala Duma, ale nedošlo k ní. Takže další věc je samozřejmě otázka je ukončení toho konfliktu, kdy ty ukrajinské loutky prostě splní zadání, které dostanou z Washingtonu, takže pravděpodobně nedostanou pokyn, aby podepsali nějakou mírovou smlouvu nebo něco podobné, kam bude to maximálně nějaké příměří s tím, že bude možný ten konflikt kdykoliv oprášit a rozjet znovu. A nedokážu si představit, že by Ruská federace obsazovala Ukrajinu jako celou a řešila tam právě třeba tu západní Ukrajinu, která je výrazně probanderovská a protiruská, takže to asi tohleto území by třeba i Rusové rádi nechali Polsku, akorát neví jak. Jo. Takže říkám, nejsem na to expert, ale to je z těch zpráv, které nějakým způsobem lze vyčíst, jak v americkém zpravodajství, v britském zpravodajství, v ruském zpravodajství, v ukrajinském. Je potřeba nějakým způsobem to kompilovat, protože pochopitelně je válka, všichni lžou. Domnívám se, že Rusové asi nejméně, nicméně jako i oni třeba samozřejmě zatajují ztráty, zatajují neúspěchy,
A jako říkám, ze strany ruského vedení je ten konflikt prostě podceněn, je to prostě paskvěl, udělali z toho a ve snaze neudělat krveprolití z toho krveprolití udělali. Otázka je samozřejmě, jakou roli v tom nese Sergej Orestovič Beseda, což je generál FSB, který momentálně sedí v Lefortovu, já se divím, že ho Rusové ještě nepopravili, což je pravděpodobně pachatel toho, že vydával informace jako jeden ze šéfů ruské rozvědky, vydával informace toho typu, že tu Ukrajinu třeba bude možné snadno porazit, neb se ta vojenská moc Ukrajiny rozpadne. Je možné, protože byl obviněn se zpronevěry státních prostředků, že vykazoval výdaje na korupci ukrajinských činitelů, které samozřejmě zpronevěřil a samozřejmě ti ukrajinští činitelé, kteří měli jednat ve prospěch Ruské federace, tak nejednali, protože pochopitelně zainteresováni nebyli. To samozřejmě to vyšetřování Rusové nezveřejňují, to je další stranu nějakým způsobem utajují a otázka je, jestli samozřejmě ten skandál, který byl kolem Sergeje Orestoviče Besedy, se týká jenom jeho, nebo jestli se týká nějaké větší skupiny v té ruské zpravodajské službě, takže skutečně Rusové udělali to, co udělali, to znamená, oni slibují, doteďka neudělali to, co slibují od toho 24. února, že zveřejní prostě důvody toho, proč toho 24. února jakým způsobem takto začali. A vždycky, oni zatím vždycky uvedou nějaký částečný důvod, ale neřeknou, že toto je to, proto jsme museli začít. Vždycky byly důvody ty americké nezákonné laboratoře, které byly dělané na Ukrajině s tím, že tam docházelo teda výzkumu biologických zbraní, které jsou zakázané, že to bylo protiprávní. Samozřejmě byl to důvod, ale nebyl to důvod, proč začít takhle až 24. Pak samozřejmě zveřejňovali informace o chystané ofenzívě proti Doněcké a Luhanské republice. Zase dokládali to nějakými dokumenty, které měli zadržet někde u nějakých ukrajinských důstojníků. Můžeme tomu věřit, nemusíme to věřit, ale zase to nebylo o tom, že prostě proto, to je ten pravý důvod jediný, proč jsme začali takhle zbabranou operaci. Takže to samozřejmě Ruská federace tohle z toho vysvětlení světu dluží. Otázka, jestli se ho někdy dočkáme nebo nedočkáme a pochopitelně říkám, je to operace, která je vedena především teda tou světovládnou chutou, tím globálním organizovaným zločinem. Martin Kolar tomu říká globální lichváři, to jedna totáž skupina, aby bylo všem jasné, o koho mluvím, která používá tu ozbrojenou moc Spojených států, zpravodajské služby Spojených států, to mají prostě v područí a samozřejmě ty vazalské státy, mezi které patříme bohužel i my, a která vede teda válku proti Ruské federaci a vyprovokovala Ruskou federaci nějakým způsobem k tomu, k čemu toho 24. února došlo, což Ruská federace samozřejmě hrubě nezvládla a vypadá to tak, jak to vypadá a generují se hromady mrtvo, což je prostě šílený. Je to šílený. Každá válka je šílená. Mám tady další SMS-ku. Děkuji za ta pravdivá slova o loutkovodičích. Národ musí pochopit to otroctví, kterému je vystaven po staletí. Děkuji vám za Michal 62 a jdu poslat příspěvek na další skvělé pořady Svobodného rádia. Takže to bylo poděkování. Pana já Michala. Děkuji. A já se podívám na další SMS-ku. Dobrý večer, zdravím oba pány ve studiu. Ráda poslouchám vaše vysílání s různými hosty. Je mi ze současné situace úzko a mám pocit, že jsou věci, které se dějí dané a řízené a obávám se, že ani volby nic nezmění, jen se ptám, nač ještě lidé čekají. Přeji hezký večer z Litomyšlska. Tak to by mě taky, pane Skalický, zajímalo, nač ještě lidi čekají a teďka se odkazují na té minulé volby říjnové, protože těch 1 117 000 propadlých hlasů umožnilo tou nezodpovědností těch lidí, že vládne to, co tady vládne. No a o úrovni téhleté vlády a jejich představitelů, o tom nás přesvědčují sami z různých svých vystoupení. Já jsem například, pane Skalický, jsem si poslechl vystoupení paní
Richterové na CNN. No, bylo to něco hrozného o Maďarsku, tam mluvil, no strašný, naprosto neznalá věci. A poslouchal jsem paní Pekarovou, která se, a to je moje otázka na vás, co říkáte na to, že se paní Pekarová dostala do křížku s otcem zakladatelem TOP 09 Miroslavem Kalouskem, který oni říká, že paní Pekarová vede TOP 09 do záhuby. Ta paní Pekarová se s tím začala hádat. Jak to vnímáte vy, tento střet rutinéra a jednoho z nejschopnějších politiků tady u nás, já říkám všeho schopných, Miroslava Kalouska s touto ženou, která teda, já když ji poslouchám, tak si říkám, pane bože, do koho si to duši dal? Tak já pana Kalouska samozřejmě posuzuju velmi negativně za jeho takzvanou reformu veřejných financí, kdy došlo k největší legalizaci výnosu z trestné činnosti, co planeta pamatuje. Ale pochopitelně je to velmi inteligentní člověk, už třeba proto byl schopen to takové věci dělat. Co se týče paní Pekarové, tak ta pravděpodobně není vůbec schopná rozpoznávat, nemá rozpoznávací schopnost toho, co dělá, co říká, intelektuálně na tom velmi špatně, takže ten střed tam vidím jako přirozený. Odmyslíme si morálku, odmyslíme si prostě nějaké charakterové vlastnosti, ale je to pouze střet chytrého člověka s neuvěřitelným hlupákem, který samozřejmě, ke kterému dochází. Jo? Takže říkám, není, Kalousek rozhodně není jaksi můj favorit. Můj taky ne. Právě proto, co dělal, ale prostě z té Pekarové musí být asi smutno, jo. Ale máme další lidi, máme třeba máme Drábovou, že jo, která od roku 2000, kdy byla ještě normální, tak nám začala hajlovat, že jo, ukrajinsky. A tuším včera nebo převčírem jsem čvodní četl, že Rusáci jsou kříženci toho, toho horšího, co bylo ve Vikinzích a v Mongolech. Hmm. Tak jako tohle je pomalu zralý na stíhání za podněcování nenávisti. Byť nejsem přítelem toho, aby někdo byl stíhán za své výroky. Stačí, když prostě ze sebe udělá dementa. Ale problém je, že Drábová řídí úřad pro jadernou bezpečnost. To znamená, jestliže nám člověk, jaksi, který je mentálně na této úrovni, to znamená, je to prostě nějaká mentální popelnicová existence, která se tímhle tím způsobem nějakým způsobem projevuje na internetu, ve svých veřejných projevech. Jestli řídí tento úřad, tak co si svět o bezpečnosti našich jaderných zařízení pomyslí, že když prostě podívejte se, co jim to tam vede a co to tady generuje za hrůzy. A to má být jako garantem toho, že jsou jejich jaderní elektrárny bezpečný. To je, já si myslím, že to je v hrubém rozporu se zájmy České republiky, aby něco podobného prostě mělo funkci, jo? Protože pochopitelně není možný samozřejmě takhle pěstovat nenávist vůči jinému národu, jenom protože prostě jsem se zbláznil, že jo? To nejde. Tak, máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Minek, východní Čechy, já vás moc zdravím a moc zdravím vašeho hosta a rovněž mohu jako konstatovat, že je opravdu skvělý a škoda samozřejmě, že ho nemůžeme slyšet samozřejmě třeba například na Českém rozhlase, kde samozřejmě máme jiné vojenské experty nebo bezpečnostní, ale bohužel to je úplně jako katastrofa, takže samozřejmě škoda. Myslím, že by se jako lidí na fůru věci úplně změnilo. Ale chtěl bych se jenom vašeho hosta zeptat, jaký je jeho názor teďka na rozrůstající se jako počet států jako BRICS, to znamená, mám třeba jako na mysli na nové členství vlastně Argentiny, Iránu a překvapuje teďka i Saudské Arábie. A Turecka to podepsalo. A Turecka, přesně tak. A pokud jdeme tomu, bych se mohl zeptat, jestli náhodou váš host nemá nějaké informace ohledně teďka toho nejnovějšího typu ty ruské atomové jako ponorky, která je nějakým způsobem ojedinělá ve své třídě na světě, se zeptat, pokud něco náhodou ví. Takže děkuju moc a přeji hezký večer. Díky, na shledanou.
Tak, pokud jde o ruskou vojenskou ponorku, opravdu si nebudu hrát na vojenského experta, nechám to na odborníkách. Vím, že to existuje, ale technikálie k tomu opravdu neznám. Co se týče nového BRICSu, tak mezi světovými ekonomy začala prosakovat taková idea, že éra papírků nekontrolovatelně tištěných, potažmo teda elektronicky vydávaných peněz, končí a začíná éra reálných jaksi statků, to znamená zlata, obilí, ropy, plynu. A samozřejmě to je doména právě těch zemí BRICS, které tyto komodity mají. Takže očekáváme, že to rozšíření toho BRICSu bude mít velmi vážný dopad právě na dolar a euro, negativní. A samozřejmě, co se týče toho Turecka, které jste zmínil, tak Erdogan je člověk, který samozřejmě chce vytěžit z každého něco, to znamená, je to vyděrač, který pochopitelně bude tam, kde z toho něco bude mít, tu bude chvilku hrát s Amerikou, když to bude výhodné, a tahat jí za fusekli a chvilku s Ruskem a chvilku s Čínou. Takže tam bych samozřejmě mít Erdogana za spojence tam bych to neviděl jako příliš jaksi pozitivní, nicméně samozřejmě ani Ruská federace, ani Spojené státy ho nechtějí mít za nepřítele, právě kvůli strategické poloze sousedící s Ruskou federací, kvůli jeho členství v NATO a kvůli tomu, že pochopitelně se snaží být právě v některých věcech na tom NATO a na těch Spojených státech nezávislí, protože z toho něco vytěžit. Ale přesně tak, jak říká pan posluchač, ta doba, kdy Fed a Evropská centrální banka prostě rozhodovali o planetě, tak ta je asi u konce. Je potřeba si uvědomit, že ta klasická západní civilizace má něco pod miliardu lidí a to samozřejmě je nějakých 12-15% obyvatelstva planety a už momentálně v tom BRICSu je těch lidí asi dvakrát tolik, takže nedomnívám se, že ta budoucnost je u nás, ta budoucnost právě v těchto zemích, jako ve zdrojích těch komodit, surovin, potravin a tak dále. My děláme všechno pro to, abychom víceméně tím chudobincem planety se stali teďka momentálně my a naopak děláme všechno pro to, aby ten současný chudobinec Evropy, co znamená ta Indie, nějakým způsobem povstala. Já to samozřejmě Indům přeju, ale vůbec nejsem nadšen z toho, že si s nimi vyměníme role. Tady další dotaz. Zdravím pana Kapala a pana Skalického. Dotaz na hosta. Věří tomu, jako pan Skalický, že bude Trump oficiálně inaugurován prezidentem USA do konce tohoto roku, jak tvrdí některé zprávy? Ptá se Radek z Moravy. Ne, ani náhodou. Samozřejmě ta administrativa americká je bidenovská. Kdyby tisíckrát se nějakým způsobem prokázali podvody, tak se to zatluče, zamaže. Já nevím, jestli sledujete dění, proběhla zpráva na internetu o telefonátu mezi Bidenem jako viceprezidentem Baracka Obamy a Porošenkem, kterému vyhrožoval, že ho zavraždějí nebo že nechají zavraždit za to, že kdyby náhodou kolaboroval s Trumpem, který byl v té době nově zvoleným prezidentem Spojených států. A samozřejmě je možný, že by ten únik informací mohl být jaksi fejkem, ale to by se americká strana Bílý dům už ozvali, oni se neozvali a celkem to běží po celém světě. To znamená, o fungování Bidenovy administrativy si můžeme udělat dostatečný obrázek z těchto výroků a samozřejmě z toho, že se prakticky vůbec nic neděje, byť jeden prezident vyhrožuje druhému, nebo jeden viceprezident vyhrožuje prezidentovi nezávislého, v uvozovkách nezávislého státu, samozřejmě vazalského státu, tím, že bude zlikvidován, pakliže něco. Takže rozhodně prezidentem Spojených států inaugurován pan Trump nebude. Já se domnívám, že ani nebude kandidovat v příštích volbách, protože samozřejmě zaprvé už má svůj věk. Bude finančně vyčerpán z toho, co nějakým způsobem vydal do těch voleb v roce 2020.
a že bude kandidovat nějaký jiný kandidát za republikánskou stranu, který bude pro tu globální mafii, pro ten globální organizovaný zločin přijatelný, protože to bude nějaká loutka, kterou si sami vyberou, tak jak tomu bylo dosud v případě sám McCaina nebo těch Reagana, který samozřejmě byli jimi nominováni, tím pádem jejich případné zvolení nevadilo. A že ten globální organizovaný zločin druhou chybu v podobě toho, že by si připustila zvolení někoho, kdo jimi nebyl schválen a vybrán, už neudělá. Přesně tak, to už neudělá. Já se taky domnívám, že Donald Trump už nebude kandidovat. Navíc se dělá legislativní opatření, všechno možné, aby mu to bylo i legislativně znemožněno. Jo, takže přesně tak, do té doby Trump byl výjimkou. Do té doby tam byli vždycky oba dva kandidáti, jak demokrati, tak republikáni, dosazeni těmi globálními mocnostmi. A bylo úplně jedno, kdo to vyhraje. A Trump jim do toho trošičku hodil vidle. Protože já přesně říkám, že poslední prezident, který jaksi usedl do Bílého domu proti vůli té globální mafie a přežil celé funkční období, byl Theodore Roosevelt. To bylo ještě před první světovou válkou. A pak tam byl další, kdo si uvědomil, jakou roli hraje a tu roli odmítl hrát, a to byl John Fitzgerald Kennedy, a ten samozřejmě své funkční období nepřežil. Přesně tak, ano. Jdeme dál. Mohou být na podzim lockdowny, když už náš stát nemá peníze na odškodnění podnikatelů? Děkuji za odpověď, posluchačka z Moravy. Tak může být cokoliv. Tam jde o to, že úkolem tohohle z toho všeho, tyhle těch křeškáren v současné době už samozřejmě není bojovat s koronavirem, ale rozdělovat společnost. To znamená donutit tu společnost, aby se hádala mezi sebou, aby nebyla jednotná. Abychom měli část občanů, kteří budou si dávat na svoje profilové obrázky ukrajinskou vlajku, druhou část, která si tam bude chtít dávat ruskou vlajku a bude se třeba bát, bude si ji nahánět strach, a aby pokud možno tyto skupiny občanů se co nejvíce nenáviděli. Pak další dělící čára bude třeba mezi ty, kteří uvěří v tomu, že si mají na sobě nechat udělat ten pokus tou mRNA látkou, a další, kteří tomu neuvěří a kteří to budou odmítat. A zase jde o to, aby spolu nežili v klidu, ale aby se nějakým způsobem hádali. To znamená, je možné, že v rámci toho, aby ta společnost byla co nejvíce rozdělená, tak k nějaké akci dojde. Proti tomu hovoří samozřejmě to, že zaprvé ty lidi toho mají dost, budou mít jiné starosti, bude tady energetická krize, to znamená, zase bude možné tu společnost rozdělovat tím, že někdo bude v teple, někdo bude mít zimu, a ten, kdo bude v teple, bude chtít víceméně nějakým způsobem si to teplo udržet, a ten, kdo bude chtít zimě, bude chtít do toho tepla. Takže to je další třeba dělící rovina, kdy můžeme nějakým způsobem vidět, že se bude snažit nějakým způsobem o rozštěpení té společnosti. Takže a samozřejmě po těch akcích, které tady dělala Babišova vláda, tak je možný, že občané už nebudou ochotni to akceptovat, že prostě se na to vykašlou, a otázka je samozřejmě, jak se zachová policie České republiky. Já bych za to moc nedal, že řada policistů se na to vykašle taky a nebude to prostě nějakým způsobem vyžadovat, nebude ty lidi buzerovat, nebude terorizovat, takže nějakým způsobem by ta vláda si měla sama zvážit, jestli naopak ve chvíli, kdyby zaváděla opatření, která budou směšná, která budou naprosto nedodržována, která budou prostě budou mít lidi na háku, jak se říká, tak jestli se tím sama nepoškodí a jestli se tím sama nezesměší. To bude zase další jaksi na misku vah, prostě argument při tom zvažování, jestli tady něco zavádět nebo nezavádět toho typu, aby ty lidi se mezi sebou víc hádali a víc nenáviděli. Říkám, co se týče toho vlastního koronaviru, tak ve chvíli, kdy nám experti píšou, že situace je daleko horší, než si myslíme, protože 3/4 nemocných o tom neví, že má tu nemoc, tak se mi chce smát. Mám tady další dotaz, a je to poměrně dost častý dotaz, který dostávám i v mailech.
takže já ho přečtu. Dobrý večer, Josef Holub z Domažlice. Z Domažlic. Zdravím vás, pánové. Ví pan Skalický, že Ukrajina od 25.12.1991, v závorce nevím proč toto datum, nenechala zaregistrovat své hranice v OSN, tím pádem není suverénním státem, ale správním obvodem Ruska. Rusko se ve vztahu k Ukrajině tím pádem nedopouští žádného porušování práv, je to jeho vnitřní záležitost a tak dále. Tak co na to, pane Skalický? Ukrajina je řádným členem OSN, to znamená, Ukrajina je řádně zaregistrovaným státem ve chvíli, kdy je samozřejmě mohlo dojít k nějakému pochybení, že někdo nenechal někde zaregistrovat nějaké hranice nějakým administrativním úkonem, ale to, že Ukrajina je svrchovaný suverénní stát, nebo měla by být suverénní svrchovaný stát, nezávislý na vůli globálních lichvářů, potažmo teda toho globálního organizovaného zločinu, jestli budeme mluvit tak, jak říká Martin Koller, nebo tak, jak říkám já, tak to je fakt naprosto nespochybnitelný a samozřejmě Ukrajina má právo na svoji suverenitu, to znamená, rozhodně se nejedná o nějakou provincii Ruska v žádném případě. A jinak dodatek 25.12.1991 byl podepsaný po rozpadu Sovětského svazu smlouva o vzniku Ukrajiny a Sovětská federace tím podpisem akceptovala. A vznik společenství nezávislých států. Tak ano, ano, společenství nezávislých států, ano. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale. Na 3. září se svolává demonstrace do Prahy na Václavské náměstí. Je třeba, aby tam bylo co nejvíce lidí. Děkuji a zdraví Frýdová Sokolov. Tak paní Frýdová tam ještě chtěla napsat, kdo to svolává a jaký je v podstatě ten leitmotiv, nebo řekněme hlavní důvod té demonstrace, protože to tady napsané není. Já jsem něco přesně tak, jestli má někdo z nás jí demonstrovat, měl by vědět za co. Aby náhodou třeba ve svém diverzním jaksi úsilí proti České republice to nebyla chvilkařská demonstrace proti panu Ombudsmanovi, že jo? A člověk nám nebyl za blbce. Když jste zmínil toho pana ombudsmana Křečka, ta nenávist se vůči němu zvedla poté, co v rámci svých pravomocí, zákonných pravomocí, zbavil pravomocí svou zástupkyni, nějaká mladá žena to byla, která byla pozůstatek fungování vlastizrádné Šabatové a právě to, která mu házela do té jeho práce, opravdu dobré a skvělé práce, házela vidle. Tak jak si myslíte, že tenhle ten spor v podstatě dopadne, protože už Šabatová prohlásila, že by to měl řešit Senát a eventuálně odvolat, i když to není možné legislativně, ombudsmana? No, tak řekl jste správně, není to možné, ten člověk by se musel buď dopustit trestného činu, buď pravomocně odsouzen, anebo by se musel toho mandátu vzdát sám. Ale samozřejmě ve chvíli, kdy bude ostrakizován tou žumpojídní částí společnosti, tak třeba je to starší člověk a nebude to prospívat jeho zdraví, bude mu to škodit, bude to oslabovat jeho autoritu. Co se týče té konkrétní Moniky Šimůnkové, tak to je poměrně známá existence, která už byla odvolána z úřadu vlády, dopustila se některých pochybení, třeba diskriminovala pracovnici, která byla těhotná, potom teda došlo k tomu, že úřad prohrál soud s tou postiženou, kterou diskriminovala tato jaksi pracovnice Šimůnková. Takže jinak samozřejmě se třeba zastávala Šimůnková toho romského feťáka, který zemřel po zásahu policie v Teplicích. Bylo prokázáno, že samozřejmě policisté na tom žádnou vinu nemají a že by zemřel tak jako tak. Takže je to skutečně potížistka, hodnocená i co jsem slyšel na úřadu vlády, když pracovala poměrně negativně, jako co se týče pracovního výkonu. Myslím, že pan doktor Křeček udělal to, co
to, co měl, to znamená, stará se o to, aby mu úřad fungoval. A domnívám se, že ta aktivita proti panu doktoru Křečkovi je vedena jaksi cíleně proti němu a že to momentální odvolání Šimůnkové jako zástupného důvodu je skutečně jenom zástupné, že se prostě hledala důvod, tak se prostě našel. Hmm. Ale že by se, kdyby nedošlo k té akci Šimůnkové, která pravděpodobně dostala za úkol provokovat a něco provést, aby k tomu odvolání nebo aby toho zbavení pravomocí došlo, tak by se našlo něco jiného, nějaký jeho výrok by se vytrhl z kontextu, něco by se zkomolilo. Prostě tady je potřeba před tím v rámci toho generálního útoku na ty naši civilizaci prostě nás zbavit všech slušných lidí v nějakých funkcích a pan doktor Sešik prostě tím slušným člověkem je, proto má smůlu. Ono už se na něj vytahuje také to, co bylo jeho rodiče a já nevím, co ještě. Ano, samozřejmě, a možná se přijde i na prarodiče a co dělali po Bílý hoře, takže je to skutečně prostě za každou cenu nějakým způsobem před tím rozhodujícím útokem na tu naši civilizaci prostě nás zbavit ke všech opor a přece ombudsman nějaké právo má, i když je to většinou verbální, nějaká činnost, něco zveřejnit nebo něco podat nějakou žalobu nebo něco podobného, není to moc výkonná, ale je to člověk, který se může někoho z nás zastat, když jsme kráceni ve svých právech a proto samozřejmě pan doktor Křeček podle představ té globální mafie a samozřejmě těch jejich loutek tady působících tam být nemůže. Tak, poslední slova v dnešního pořadu. Máme 21. hodinu. Pane Skalický, já vám moc krát děkuji, že jste si na nás udělal čas. Já se zase po nějakém čase ozvu, až budeme mít zase naschromážené nějaká témata. Bylo to velmi zajímavé, takže já vám přeju, aby se vám ve vaší práci dařilo. Přeju vám, aby vám drželo zdraví, abyste si při svých aktivitách na sebe dával pozor a krásné léto. I vám, i všem posluchačům děkuji za důvěru a krásný zbytek večera. Dobrou noc. Dobrou noc. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Janem Skalickým, bezpečnostním expertem a myslím si, že to bylo velmi, velmi pěkné povídání. Já se s vámi také loučím a upozorňuji, že zítra od 20. hodiny tady bude ve studiu Tomio Okamura a budeme se bavit o dění ve sněmovně, včetně toho, co se tam přijímá za svinstva. Takže to bude zítra od 20. hodiny. Ode mne to je všechno, já se s vámi loučím a přeju vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí a dobrou noc. No a protože jsme tady neměli žádná příjemná témata, přitom je venku tak krásně, tak si pustíme písničku na závěr, která by měla všem zlepšit náladu. Dobrou noc.